Tak jak tu stojím na této pláži a jsem tady naprosto sám, tak jsem přemýšlel o tom, jaké je to zajímavé, když se dívám do dály. Vy to možná pořádně nevidíte a já se pokusím vám to trochu ukázat. Ale toto je veliká mlha. Všude kolem mě je mlha. A já jsem tady byl s jedním bratrem a on zmizel do mlhy. Já jsem viděl už jenom, jak jeho postava mizela. A přemýšlel jsem zde na této pláži, že vlastně v našem životě my také nevidíme úplně nakonec v tom smyslu, že když jdeme životem, tak Pán nás vede krok za krokem. A my nevidíme vše, co je před námi. Samozřejmě my známe naši budoucnost v nebi, známe budoucnost světa a lidí. Teďka mluvím konkrétně o nás samotných, konkrétně o mně. My víme, že máme před sebou úžasnou budoucnost, ale zde na zemi my nevidíme dopředu, do každého toho kroku, který je před námi. A Bůh nás vede svým slovem. Jeho slovo je světlo pro naše kroky. A je zajímavé, já jsem se sem vydal na tuto pláž, protože jsem četl, že to je jedna z nejkrásnějších pláží zde na ostrově Anglesey v severním Walesu. A normálně během léta tato pláž je plná lidí a svítí tu slunce, lidé se opalují, děti si hrají v písku, lidé se koupou v moři a nyní jsem tady sám. A někdy to tak je na té naší cestě životem, že můžete být na takovémhle místě, krásném, úžasném místě a jste tam sami. A nemáte to s kým sdílet. Ale víte co, já jsem přemýšlel o tom, že uprostřed tohohle místa, uprostřed této takové v pomyslně, můžu říct, tiché nádhery, je Bůh zde se mnou. Boží slovo nám zaslibuje, že Pán Ježíš nám vždy bude stát po našem boku, bude nám blízko, bude nám oporou, nikdy nás neopustí. On bude s námi až do skonání tohoto věku. A to bylo v podstatě i to hlavní téma všech těch mých kázání, které jsem kázal v Anglii před pár dny. A vnímal jsem, že to je důraz, který nyní Pán ukazuje, aby jsme si byli velmi vědomi toho, že ano, můžeme být osamoceni v mlze a nevidíme na 10 nebo 100 kroků dopředu, ale Bůh je vždy při nás, Bůh je s námi, Pán Ježíš je s námi, Duch Boží nám ukazuje to, co máme dělat, Boží slovo je svíce pro naše nohy. Takže přátelé, v tomto čase, kdy mnozí lidé se bojí toho, co přichází, my v našich životech víme, že Bůh je nám na blízku, Bůh nás vede, Pán Ježíš nás miluje, on je úžasný, on je nádherný a v něm máme skvělou budoucnost. My se nemusíme bát, protože my víme, kam směřujeme a možná, jak jsem řekl, neznáme všechny ty kroky, které jsou před námi zde na zemi, ale ten celkový plán nám byl zjevený. A to je i něco, o čem já vyučuji, když mluvím o eschatologii. Eschatologie je v mých očích pozitivní vyučování, protože nás vede do naděje ohledně naší budoucnosti. Takže nebojme se budoucnosti. A to je moje poselství zde v severním Walesu z této pláže. Nebojte se budoucnosti, nebojte se vstupovat do toho každého dne, protože Pán Ježíš je na blízku. Buďte mocně požehnaní a já vás zdravím a můžete společně se mnou zvolat Maranatha, Pane, přijď. Amen.